tancovat, že slámu, to je prostě strašný. Tak to už je špatně. Lepší trénink asi nikdo neměl. Každá minuta na pódiu znamená hodiny příprav v zákulisí. Prince imitovat není vůbec nic jednoduchýho. Nerad to říkám, ale jsi super a ty černošití jdou. A teď, vážení diváci, už končí vysílání naší brněnské redakce. Tvoje tvář má známý hlas. V neděli večer na Nově.